Plánované zateplení základní školy TG Masaryka začalo. V současné době stavební dělníci chystají lešení okolo celé budovy školy. Krátce na to začnou samotné práce. Akce je součástí plánovaných investic města Otrokovice jako zřizovatele školy. Když vidíte za mnou, tak stavíme lešení a v podstatě dnešním dnem začínáme zateplovat školu, což je připravovaná akce, která je financovaná z části z peněz zřizovatele, části z peněz evropských fondů. Celá ta akce by měla trvat 2 měsíce, to znamená, k 30.11. byste měli zjistit, že máme krásnou novou zateplenou školu. Když to ráno viděli děti, tak se těšili, že bude zavřená škola? Děti o tom ví už týden, že se něco takového připravuje. Zavřená škola rozhodně nebude. Samozřejmě trošku máme obavy, jakým způsobem bude probíhat výuka, protože přece jenom se tady bude pohybovat plno lidí, bude tady zvýšený hluk, trošku zvýšené nebo zhoršené podmínky při vstupu do školy a při pohybu kolem školy. Nicméně doufám, že to všechno proběhne v pořádku. Nepředpokládáme, že bychom školu nějakým způsobem nebo že bychom omezovali chod školy. V nejnutnějším případě samozřejmě dostatečně dopředu oznámíme eventuální udělení 1-2 dnů ředitelského volna, pokud by došlo k velkému ohrožení bezpečnosti či jakémukoliv zádrhelu při té stavbě. Už půl roku funguje v Otrokovicích služba dluhové poradenství Samaritán, což je internetový portál, který se zabývá dluhovou problematikou. Jeho součástí je i internetová dluhová poradna. Prostřednictvím této poradny mohou lidé pokládat dotazy odborným pracovníkům. Ti jsou připraveni zodpovědět nejrůznější otázky týkající se právě dluhové problematiky. O internetovou poradnu je zájem, takový, jaký jsme zhruba očekávali, tedy 2-3 dotazy týdně, aby jsme to vlastně stihli zadministrovat. Jak vznikl ten projekt? Ten projekt, nebo jako byla myšlenka, když jsme psali nějakou projektovou žádost tehdy na česko-švýcarské fondy a dali jsme to tam jako jednu z aktivit. Nicméně žádost nám nevyšla, ale této myšlenky jsme se nechtěli vzdát, tak jsme pak požádali Zlínský kraj o spolupráci a ten nám prostřednictvím kanceláře hejtmana vyšel vstříc a udělil nám finanční prostředky na tuto akci. Tak vlastně internetový portál už teďka jede zdarma, už platíme jenom doménu a máme teďka za toho půl roku kolem 70 dotazů s tím, že ty dotazy, které tam jsou, tak jsou zveřejněny, pokud si to ten tazatel přeje, takže se tam můžou dívat i další lidé a třeba se tam najdou, jo, v rámci té svojí situace, takže už se dozví, jak třeba to řešit. Je tam i odkaz a je možné se domluvat pak na další spolupráci vlastně s pracovníky naší služby. Na našem internetovém portálu můžou jednak naležit nejstěžnější službu, to je internetovou poradnu, kde můžou vkládat své dotazy týkající se dluhové problematiky. Nejčastěji jsou nám pokládány dotazy týkající se problematiky exekucí či soudního vymáhání dluhu a také hodně preferují klienti dotazy týkající se insolvenčního řízení, takzvaného osobního bankrotu. Dále na našem internetovém portálu naleznou kontaktní údaje na naše dvě poradny. Máme pobočku jak v Otrokovické kanceláři, tak i ve Zlínské kanceláři. Zde naleznou kontakty jak telefonické, tak otvírací dobu jednotlivých kanceláří a e-mailové spojení. Dále zde máme jednotlivé šablony na různé právní úkony, například je tam vzor návrhu na zastavení exekuce z důvodu nemajetnosti, návrh na vyškrtnutí věcí ze soupisu exekuce a nejrůznější jiné vzorové dokumenty. A dále taky zde uveřejňujeme různé články tematické k různým problematikám týkající se dluhu a exekucí. Evropský týden jazyků si připomínají tradičně také na základní škole Mánesova. Letos měli žáci možnost zúčastnit se interaktivního představení divadla, kde herci komunikují s dětmi v cizím jazyce a scénář představení je napsán tak, aby se budoucí malí lingvisté mohli co nejvíce zapojit do hry. Tak letos jsme to trošičku pozměnili, rozdělili jsme školu vlastně na dvě části. První stupeň, těm jsme pozvali tady to divadlo, jmenuje se to The Bear Theater a vlastně připravili si dvě představení pro malé děti. Tady to první je o obrovi, to je pro druháčky, třeťáky a pak ještě přijdou na řadu čtvrtáci, pátáci, uslyší kus angličtiny od rodilých mluvčích, takže je to zase trošičku něco jiného a myslím, že se velice dobře baví. No a ve čtvrtek pak přijde druhá část a to bude pro druhý stupeň, ať už si připravují sami program k Evropskému dní jazyku. Yeah!
Oni takové ty základy opravdu mají, snaží se reagovat, jsou spontánní velice, takže to je na tomto příjemné, že prostě reagují dobře. My vlastně máme jakési srovnání potom, když ty děcka dělají nějaké ty testy a zkoušky, takže si stojí velice dobře a co vím, takhle, co se dostali na jiný typ škol, to znamená na střední školy, tak si vedou velice dobře. Co vím, i na gymnáziích, jak ve Zlíně, tak v Kroměříži třeba, někteří nám odcházejí do Hradiště, tak jsou do Otrokovic samozřejmě, tady do naší sousední školy, tak si vedou dobře. Poslední neděle v září, to bývá tradiční termín jedné ze dvou otrokovických poutí. Ta podzimní je na počest svatého Michala a koná se v neděli 29. září v parku před Společenským domem. Vedle nepřeberného množství stánků s pouťovým zbožím bude za Společenským domem připravena pro děti řada pouťových atrakcí. Akce se koná za každého počasí. V neděli je tradiční krásná akce Michalská pouť, lidová slavnost, na kterou vás pochopitelně zve nejenom Otrokovická beseda, ale také pochopitelně město Otrokovice. Je připraven program, který potěší širokou škálu publika od těch, kteří mají rádi dechovku. Ti dopoledne v 10 hodin mohou vyslechnout koncert dechové hudby Vlčnovianka. Potom přijde čas pro děti, kdy divadlo hnedle vedle má pro ně připraven hudební pořad. No a pak už přijdou na řadu ti, kteří mají rádi hudbu moderní a možná i trošku tvrdší. Nejprve to bude skvělý mix punku a ska skupina Los Perdidos a na závěr i pro ty, kteří rádi vzpomínají na svá roková mladá léta, skupina Turbo. Takže program bude docela, bych řekl, pestrý. Provázet celým odpolednem vás bude, nebo nás bude, herec Zlínského divadla Zdeněk Lambor.